Vítejte u poslední novinky. Ahoj, ahoj, ahoj. Tak jsme zase tady spolu, jako každou středu, jako každý pátek. Je tady váš Arnoš se svou Frekvenční plánování nestupňovitých údržeb. Pojďme si tedy otevřít kartu stroje. Mám zde připravený speciálně stroj frekvenční měnič. Když si dám jeho detail, tak vidím evidenční údaje, ale mě budou zajímat nestupňovité údržby. Tedy přepneme do záložky nestupňovité údržby. A zde již mám připravených 5 údržeb, aby bylo v plánu patrné, jak frekvenční plánování funguje. Poté si ukážeme konkrétní příklady. V principu to funguje tak, že potřebujeme například každé pondělí, první den v měsíci, 15. den v měsíci, poslední den v měsíci plánovat nějakou údržbu, bez ohledu na to, že jeden měsíc má 28 dní, některý 30, některý 31 dní, nebo číslo dne ve čtvrt roku, půl roku a nebo roku. Přepneme se tedy do plánu, aby to bylo pochopitelnější. Mám zde již připravený plán a jelikož mám týdenní údržbu odstartovanou 15.12., znova přepnu do nestupňovité údržby, pro jednoduchost jsem všem údržbám nadefinoval datum poslední 15.12.2021 a od tohoto datumu se údržba naplánuje na další období. To znamená, kdybych chtěl první den v týdnu a bylo to pro mě pondělí, kouknu se do kalendáře, vidím, že 13. bylo pondělí a chci další, aby byla 20. tak bych zde nastavil 13. A potom by byl vždycky první den v týdnu tato údržba F1 týden. To stejné v měsíci, pokud by byl minulý únor, který měl 28 dní, tak dám tady datum poslední 28.2.2021 a příští měsíční údržba by nebyla 28. března, ale byla by 31. března. Teď si ukážeme jenom ten princip celkový, když to mám takto nastavený od 15.12. Dám plán údržeb a vidím, že týdenní, tak tam se nemění, protože je to vždy středa. Ještě tady otevřu kalendář, abyste to viděli. Měla by být další 22., pak 29., 5. v dalším měsíci to taky sedí. Takže každou středu bude tato týdenní údržba. Měsíční, tam už se nemusíme koukat zde na kalendář, ale jelikož se odstartovala 15. den v prosinci 2021, tak další bude 15.1., další měsíční zase 15.2. a tak dál. Údržby se nenahrazují, vidíme tedy, že současně bude ve stejný den čtvrtroční, tak měsíční. Když se posuneme až zde, tak bude půl rok, čtvrt rok, měsíc i týden ve stejný den. Stěrače stírají, ostříkovače stříkají. Že se vám do toho pletu, pane Pařízek, ale ty stěrače, ostříkovače, to nemusíte hlásit, to přece vidíte. A pravděpodobně všech těchto 5 frekvencí pro jeden konkrétní stroj nepoužijete, kdy tam použijete například první den v týdnu nebo poslední den v měsíci a podobně. Přesuneme se zpět do nestupňovité údržby a nechám si zde pro ukázku jen týdenní a měsíční údržbu. Ty další 3 smažu. 2 seconds later. A smažu i měsíční, abych vytvořil nějakou novou měsíční, abyste také viděli, jak se tyto údržby vůbec definují a vytváří. Dáme zde tedy plus, vytvořím novou FF frekvenční měsíc. Typ musí být tedy nestupňovitá údržba, pokud byste zadali stupňovitou, tak frekvence zkrátka nelze zadat. A zde je nový sloupeček frekvence. Vyberu tedy frekvenci měsíčně. Sloupec frekvence máte z začátku skrytý a je úplně na konci vpravo. Dáme tedy pravé tlačítko myši, Grid Editor. Vidíme, že zde frekvence je až na 54. pozici. Sjedeme tedy dolů kurzorem a zde jsem měl frekvenci, tak ji takhle vezmu a můžu ji přesunout nahoru. Já jsem si ji tedy už dal takto na začátek seznamu a ještě je potřeba zde ve sloupci Visible zaškrtnout tu zelenou fajfku, aby byla viditelná. Potvrdíme OK a můžeme plánovat frekvenční údržby. Označím tedy vytvořenou údržbu, dám OK a přiřadí se mi ke stroji s dnešním datumem, ale já chci, aby tato údržba byla vždy poslední den v měsíci. První chci, aby byla na Silvestra tohoto roku, tak dám datum poslední 30.11.2021
A zde se nám i v dialogu vypíše, kdy budou další 3, takže vidíme, že to bude vždycky ten poslední den v měsíci. Potvrdíme, přepneme opět na záložku plán, přeplánujeme vpravo dole tlačítkem a máme hotový plán s nově definovanou údržbou FF měsíc, kde vidíme to, co bylo v dialogu, tedy vždy poslední den v konkrétním měsíci. Dále je potřeba zmínit, že pokud zapíšu tuto údržbu jiný den než ten poslední měsíci, tedy dám zapsat údržbu, zapíšu ji dopředu a změním zde začátek 29.12., konec také 29.12., uložím, tak pokud přepnu znova do plánu údržeb, měsíční údržby budou vždy na konci měsíce, tam se nic nezmění. I když přeplánuji, tak se nebere v potaz, kdy byla vlastně provedená poslední údržba. Vidíme, že nám zůstaly datumy vždy na konci toho měsíce. Stejně tak mohu údržbu měnit v plánu, zde ve sloupečku změněný datum, napsat například, že nechci 31.1., ale 29. a když nyní přeplánuji, tak se opět změnila jenom jedna údržba a vidím, že ty ostatní opět zůstaly poslední den v měsíci. S touto za mě velice pěknou novinkou bych se s vámi rozloučil a rád bych vám popřál klidné svátky a pohodu jak v osobním, tak i pracovním životě. Nebylo by to lepší s hudbou?